Dne 3. března navštívil studenty gymnázia pod Svatou horou magistr Michal Polák, metodik antidopingového výboru České republiky, a seznámil studenty s problematikou dopingu u vrcholových sportovců. Světová antidopingová agentura World Anti-Doping Agency, zkráceně WADA, která sídlí v současné době v Montrealu, byla založena v roce 1999. Protože olympijský výbor, který dříve se o to staral, tak už si s tím nechtěl zabývat, protože je to činnost nevždy příjemná, nemoc, řekl bych, finančně zajímavá, a takže olympijský výbor se toho s radostí zřekl a od roku 99 funguje Světová antidopingová agentura. Ta řídí boj proti dopingu po celém světě. Pak jsou další organizace, jako například UNESCO, který věnuje nějaké prostředky finanční na rozvoj školení trenérů i školení o dopingu a tak dále. Potom třeba existuje Rada Evropy, která se také nějakým způsobem podílí. A potom veškeré mezinárodní federace, které pořádají velké mistrovství světa Evropy či světové poháry, vychází z pravidel, které stanovuje prostřednictvím Světového antidopingového kodexu Světová antidopingová agentura. Já se vám tady přenesu jenom na ukázku, jak to vypadá. Ten Světový antidopingový kodex, toto je jeho třetí verze, první byla v roce 2004, druhá 2009, platila do roku 2014 a od 1. ledna minulého roku platí Světový antidopingový kodex. Je to 256 stran textu. Nejsou to jenom pravidla hry pro sportovce, aby sportovali v čistém prostředí a sami byli čistí, ale jsou tam i standardy pro práci antidopingových laboratoří, jsou tam standardy pro práci, pro udělování terapeutických výjimek a další. Takže tak vypadá Světový antidopingový kodex. Na závěr pan Polák poděkoval řediteli školy magistru Pavlu Sedláčkovi za milé pozvání, ocenil zájem studentů a přislíbil další přednášku, tentokrát věnovanou olympijským hrám v Rio de Janeiro.